Vítám vás u tohohle videa, kde představím 300 povídek pro knihu Pavel Dorotkala z Vysočiny, druhý díl. První až pátá povídka. Falešných lidí není nikdy dost. 6 až 7. Opět v pořadu policie v akci. 8, 9. Fandazet. 10 až 11. Tajemná bytost. 12 až 14. Záporák z antiklubu. 15-16. Lucie Hof. 17 až 19. To nemyslí vážně. 20 až 21. Sestřenice Jana. 22 až 23. Kuchařský pořad. 24 až 26. Můj děda. 27 až 32. Svedu Hanku N. 33. Videoklip Jedu takhle dodávkou. 34 až 35. Učím se malovat. 36 až 38. Nevýhodná smlouva. 39 až 40. Švédská trojka. 41 až 42. Kvůli opilosti málem zaplatím životem. 43. Věrnost mi tehdy moc neříkala. 44, 45. Chytne nerva a ohrozí mě na zdraví. 46, 47. Svedu Veroniku Pá. Jako P. Celý příjmení pak říkám. 48 až 50. Zachráním Jirku K. 51 až 52. Po třetí pořadu policie v akci. 53 až 54. Nenávist vůči mé osobě. 55. Brigáda v Prostějově. 56. Náznak tornáda. 57. To už není možný. 58 až 60. Moje úžasná babička. 61. Svedu Markétu. 62 až 63. Agresivní člověk, co jde po mně. 64. Že by zase jednou duch. 65, 66. Svedu Petru S. 67 až 68. I moje druhá bábě je úžasná. 69, 70. Jsem odhodlaný. A svedu Vandu. 71. Hudební videoklip. Dej si kebab. Všichni známe, že jo? 72 až 73. Svedu Romanu S. 74, 75. Bacha, vlak. 76. Mladý zmetek. 77 až 79. Zlý fousáč. 80 až 82. Svědkem manipulace. 83, 84. Stojím proti násilníkovi. 85 až 89. Paranormal activity po Budějovicku. 90. Nezodpovědný řidič. 91, 90 až 93. Drama k večeru. 94 až 95. Dokument Král Telčan. 96 až 97. Já v televizních novinách. 98 až 99. Moje neskutečný sportovní obraty. 100. Moje zlozvyky. 101 až 131. Já a Iveta, příběh vášně, dramatu a zklamání. 132 až 134. Musím ho zachránit. 135. Zabráním krádeži v ranních hodinách. 136 až 138. Prohraji, abych pak byl vítězem. 139 až 140. Pořadu, kde? Domov můj. 141 až 142. Jak málo stačí ke štěstí. 143 až 144. Já ano, hejbal. 145 až 147. Vojta!
148 až 151. Dobrodružství napříč Českem. 152 až 153. Po druhé v Československo má dolet. 164 až 171. Úžasná Lucie Hof. 172 až 174. Ve špatnou chvíli na špatném místě. 175. Dokument příběh knihy Les Vysočiny. Po první díl to bylo. Mm-hmm. 176 až 179. Další bláznivý den. 180 až 181. Dobrosrdečná Romana. 182 až 183. Svedu Irenu. Nežuji. 192 až 190, to počkat, to je jedno. 184 až 187, opět Paranormal Activity po Budějovicku. 188 až 191, Svedu Daniel. Teď jsem mám řekl Daniel. 192 až 193, další duchovský zážitek. 194 až 196. Podcast. Nebyl ve Slavonici. 197 až 201. Nejsem manipulátor. 202 až 204. Vtipná historka. 205 až 208. S Luckou v nebezpečí. 209 až 210. Moje Lucie a její sportovní úspěchy. 211 až 223. Svedu Šárku S. 224 až 229. Problémy s alkoholem. 230 až 231. Jakub. 232 až 234. Autogramiáda. 235 až 236. Vzpomínka, co mě trápí. 237 až 238. Já jako rozhodčí. 239 až 240. Zabráním dalšímu neštěstí. 241 až 243. Gábina. 244 až 245. Já a hokej. 246. Zabráním požáru. 247. Kousek od rekordu. Jo. 249 až 250. Musím zachránit. 251 až 255. Svedu Markétu N. 256. Já a basketbal. 257. Hloupá sranda. 258. Víra. 259 až 260. Natáčení Plzně. 261. Chce krást. 262. Já a florbal. 263 až 264. Strašidelná záhada ve vlaku. To měla být mašinka. 265 až 266. Nemůžu mít klid. 267 až 271. Muž, co vidí za roh. 272 až 273. Další záporák. 274. Volí. A on se nebude okolo, ne, to jedno. 275 až 279. Svedu Evu S. 280 až 281. Spolužák. 282 až 287. Svedu Sexy Marcelu. 288 až 289. Výhrušky mé osobě. 290 až 291. Pořad, který nevyšel. 292 až 295. Zrod Svůdníka.
A záběr 296 až 300. Odpověď, proč jsem byl zrozen být legendou. Toť vše.